Tipy na výlety s Kvéčkem vám přináší Kudy z Ludy. Milí turisto, přeji ti krásné dobré ráno. Dnes se společně vydáme do Libereckého kraje. Možná, že už i toto náměstí poznáváte. A když se podíváme tímhle směrem, uvidíme ještě vysílač, restauraci, hotel, kavárnu, to všechno dohromady. I ten jistě moc dobře znáte. Dnes se ale společně podíváme do zahrad na Liberecku. Uvidíme spoustu květin a také skla. Že vás to překvapilo? Mě nejprve také. Tady vidíme rostliny, které rostou sice v tropech, skoro na rovníku, ale ve výšce 2500 metrů. Ročně ji navštěvuje až 50 tisíc lidí. S jejím unikátním až vesmírným vzhledem si vyhrál inženýr architekt Pavel Vaněček. Inspirací pro výstavbu nebyl vesmír, nýbrž země, konkrétně tvar rostlinných buněk nebo krystalové drůzy. Botanická zahrada v Liberci se stará o nejpestřejší soubory exotických rostlin. V pavilonech je prezentováno 14 rozličných botanických témat. Liberecká botanická zahrada existuje už krásných 125 let. Je vlastně vůbec ta nejstarší v České republice. Vedle mě je místní ředitel, pan Miroslav Studnička. Miroslave, prozraďte mi, čím je v podstatě charakteristická tato vaše botanická zahrada? No, ona není moje, ona je městská, ale já ji za svou považuji. No, nabízí samozřejmě estetický zážitek, ale takovou doménou a silnou stránkou této zahrady jsou expozice tropické a subtropické. Ona má technické vybavení neuvěřitelného rozsahu, 10 pavilonů, každý s vlastním mikroklimatem. A tam nabízíme přehršly velmi exotických rostlin. V zázemí, kde jsou uloženy sbírky zvláštních hodnot, jsou jednotlivé druhy vystavovány jen na konkrétní čas. Potřebují totiž zvláštní podmínky. Mezi ně patří například tato bonsai. Očím obdivovatelů se vystaví pouze na měsíc a pak jde zpět do svého klimatického pelíšku. Ti, kteří se skutečně podívali do tropů, tak uvidí, že se to té přírodě velmi podobá. Ale to je vědecká záležitost. Správná struktura, správné uskupení těch rostlin, třeba na epifytickém kmeni, vyžaduje to prostě geobotaniku. U nás v těch expozicích uvidí nejvzácnější rostliny světa. Palmy, kapradiny, okrasné rostliny a jiné. Botanická zahrada se stala rovněž místem, kam se chodí studovat a lze se dozvědět více o ekologii rostlin. Když se rozlídnu okolo sebe, já jsem laik. Jak se zorientuji ve vaší botanické zahradě? My proto děláme, co se dá, protože jsme si vědomi, že botanika je věda méně přístupná. Takže hned na začátku v pokladně si třeba mohou koupit knižního průvodce, kde je spousta vědomostí. Ale po celé té zahradě bude návštěvníka provázet informační systém, čili u důležitých exponátů všelijaké tabulky. Teď už jsme se přesunuli do Skleněné zahrady a vedle mě je pan Jan Sviták, zástupce Libereckého kraje a také předseda spolku Žitavské a Lužické hory, který je držitelem certifikátu kvality Q Českého systému kvality služeb. Děkujeme za pozvání. Jak byste charakterizoval Liberecký kraj? Tak Liberecký kraj je tak trochu drsný kraj pohraničí, kraj hornatý, kraj s krásnou přírodou, který je unikátní tím, že je velmi pestrý, jak co se týče těch přírodních krás, tak toho, co nabízí. Nejvýznačnějším fenoménem celého kraje je sklářství, které se těmi jednotlivými provozy vine celým krajem. Míst, kde lze obdivovat sklářských mistrů a pokladů českého umění, je v Libereckém kraji opravdu mnoho. Jedno takové rodinné i přátelské jsme si nenechali ujít. Takže Karle, si připravili pro vás něco úplně jiného. Ty si také sem ruku. Dobře. A tu půlku píštěle jasně otáčíte, ať je to rovný. Ano. Takže uděláme něco trošku lepšíšího a to znamená, že uděláme kytičku. Tohle se zatím povedlo. To už se nám povedlo, okay. Takže dám také nálep. Otočte kousek, stojte, dám nálep, jo. Zmáčknu a vy to tyko zmáčnete tím nářadím. Přesně to ono. Máčněte, netahejte. Dobrý, puste to, puste, já zatočím jednou takhle nahoru. A teď tím krajíčkem jenom, to špičičkou, vemte krajíček, je nějaký pohyb. Tak 30, je to na vás. Super, dobrý. Tak a tady už je teplíčko, tady jsme se hezky zahřáli. Chlapi za náma pracují, nacházíme se v umělecké sklárně v Kunraticích. Vedle mě je pan Jiří Pačinek. Jirko, vaše jméno je velmi známé mezi skláři. Postupně se dostává známé i do široké veřejnosti, a to především díky vaší Skleněné zahradě. A kdo je architektem? Architektem jsem tak trošku já, trošku můj brácha. Teď poslední dobou už makáme s manželkou a vlastně s naším kamarádem a manažerem panem Sobotkou, takže vlastně všichni tak nějak jsme přiložili do dílu. Výpravná a tajuplná zahrada hned vedle umělecké sklárny překvapí různorodými exponáty. Ty vyhledávají i fotografové, ať už v noci či ve dne. Co dalšího mohou návštěvníci vaší sklárny vidět, zažít u vás? Zažít, tak určitě můžou se sem hlavně nakouknout, vidět ty chlapy, tyhle ty krasavce naše skláře, vidíte při akci, když vyrábějí sklo, posléze si můžou někteří fouknout do světíště, ale můžou si něco vyzkoušet třeba s náma, když se to vždycky domluví, jsou takový odváživci a jdou do toho, takže to určitě. Samozřejmě můžou jít na naši galerii Kostel, krásně vedle nás. Jaký je vlastně rozdíl mezi uměleckou sklárnou a klasickou sklárnou? Klasická sklárna je velká, je tam hodně sklářů, velká pec a vyrábějí takovou tu klasiku, vázíčky, džbáničky, skleničky. My děláme, vidíte, že máme studio, spíš jako ateliér, děláme umělecký sklad, to takže umělec, nebo my jsme trošku umělci. Dneska už to moderní technologie, že mají to už v programu vyrobený. Vlastně naši návštěvníci, co sem přijedou k nám, tak vlastně si můžou vymyslet něco. My to umíme, že jo, tak jako, když si něco vymyslíte, tak vám to taky vyrobíme. No, poslední ořátí už je hotová, vlastně teď pokus rovnou všude, musíme odlíznout hladící plece. Kdybych byl šikovný jako místní skláři, tak by má květina mohla vypadat třeba nějak takhle. Ta se zatím ale chladí a možná bude nejlepší, když ji uvidí jenom má přítelkyně. Představili jsme vám Liberecký kraj trošku jinak. Celý díl byl květinový. A já se vás těším opět někdy příště zase na cestách. Tak zatím ahoj. Tipy na výlety s Kvéčkem vám přináší Kudy z Ludy.